Díky Ondřejovi. Jdeme si. Dnes, 17. listopadu, neprobíhá jen tato demonstrace, ale zároveň demonstrují odboráři, občané, aktivisté iniciativ a tak dále i v dalších českých městech. Probíhá demonstrace v Brně, v Olomouci i v Ostravě. Dovolte mi je pozdravit odtud z Václavského náměstí. A teď se v tento mrazivý den trošku zahřejeme pochodem. Čelo pochodu vzniká tamhle na pravé straně u ústí Opletalovy ulice. Vydáme se společně na Palachovo náměstí před Rudolfinum, kde tváří tvář Strakově akademii a Pražskému hradu budeme pokračovat a kde bude otevřen i Hyde Park, abyste všichni mohli vyjádřit své názory a stanoviska. Díky za účast, uvidíme se v pochodu na pravé straně z mého pohledu tamhle Václavského náměstí. Děkuju. Bude Hyde Park, jo? A kdy? Na Palachové náměstí, pojďte. Ale my nechceme na Palachové náměstí.